sniper. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Vojta a nebo The Game Grave. A chci vás uvítat tady na tom novém kanále. Co bude novýho a tak dále, to vám řeknu, ale jsem to zase já, The Game Grave, ano, mám milion účtů, ale teď jsme se rozhodli s kamarádama Honzou a Svenem, a neboli Monty a Bernie, jsme se rozhodli znova založit studio. Už dříve, jak jsme měli studio, tak jsme, jakoby, abych to řekl hezky, prostě jsme vzali jinou osobu a ta osoba nesplňovala, nebo nesplňovala, prostě my jsme natáčeli, udělali jsme video, intro teda, a nebylo tam jeho jméno, tak jak měl on přístup ke videu, tak všechny smazal, proto jsme teď založili nové a budeme to svěřit jenom tomu, které známe z reálu. Toho, koho neznáme z reálu, taky můžeme vzít do studia, ale to jestli někdy příště, ale nebudeme vám dávat informace o kanálu, v žádném případě. Tento nový kanál se jmenuje HVB Studio. Neřeknu vám přesně, co to znamená, vymyslel to kamarád a nechci říkat, co to znamená. Děkuju. Abych se dostal k hrám, takže co budeme natáčet, takže určitě já budu natáčet, jak tady vidím, co mám na ploše, tak já budu natáčet asi Minecraft, The Sims 3, Payday 2 a pak, když tak, až si koupím Avermedium, tak PlayStation 3. Určitě nehrozí, nebo nehrozí, tyhle, teď jsem to zase řekl blbě, já jsem dement. Pak Honza, teď jsem mohl, a ještě ne, musím tady sluvit, ne, to je moc málo, tak. Určitě můj kamarád bude natáčet asi lolko, po případě něco jiného, já fakt nemám tušení, co bude natáčet. Se tady jenom přihlásím a kdyby takhle, ne, tak ještě mám jeden typ hesla, špatné, píšu a takže teď si úplně zapomněl slovo, co jsem říkal. Jo, co bude točit Honza? Honza asi bude točit možná asi to lolko. Já nevím, to by jsem se s tím musel domluvit a zvoní mi mobil, tak chvilinku počkejte. Takže jsem zpátky, pardon, zvonil mi mobil a omlouvám se za to, ale zvonil mi mobil, takže se prostě za to omlouvám. Abych ještě pravdu řekl, zapomněl jsem. Tak teď pak si musím změnit heslo, protože teď jste ho možná asi viděli. Teda si to nespáznu. Já natáčím ještě video. Takže jestli... Tyjo, teď jsem se ztratil řeči, já jsem dement, jo, o čem bude točit Honza? Honza asi bude točit lolko, já fakt nevím, já bych se musel zeptat. Já se ho hned zeptám, počkejte. Ne, to je neprofesionální, i když my nejsme žádný profesionálové, ale... tak, co tady je lobby, tak jdeme hide and seek. Pardon, teď jsem... Pak tady je Sven, to je Bernie, ALHNS 4, OK. A počkejte, je špatný. 0 strana. HNS tady. Takže
Takže Sven bude podle mě točit Team Fortress a taky Lolko. Teda si bude točit. Jo, teď se mi to kousalo. Stejně musím, že se to nějak divně seká. Tak. A už vím proč. Já nevím, jestli teď to je lepší. Nebo teď to je lepší. Asi teď. Takže doufám, že to začne. Já snad jo. Teď jsem úplně, tohle je taková informačka díl. To video je trošku posunutý, že jsem začal nahrávat zvuk o trochu asi o 15 sekund dřív. Abych se vrátil k tématu. Nějaký bližší informace o nás se dozvíte buď na Facebooku, který jestli budete chtít, tak já vám ho dám do popisku. Anebo můžete napsat do komentářů, ať řekneme nějaký bližší informace v dalším videu. Teď možná na začátku videa jste mohli postřehnout, že máme nové intro. Jo, co jsem? Já nevím, co jsem. Release. Já jsem, ty vágo, to jsem se vyfasoval. Já jsem list. Tak, jakože dobrý, jakože list se tady úplně do pohody schová, že jo, dámy a pánové. A teď si to úplně kouše jak debil. Teď mi přišlo Facebook, jestli jste mohli slyšet. Ježmarja, kam se má schovat listí? Ježmarja. Já nevím, jo. Ale tady je taky kamarád. Čau, kámo. Já nevím, kam se mám schovat. Utíkej, káčo, utíkej, oni tě držo. Velikej. Nahoru. Jau. Ty dědino. Tak nic, jsem trošku chorý. Tak abych se ještě jednou vrátil k tématu. Takže asi, no, žádný témat už nebude. Já se s váma rozloučím, že tohle bude konec dílu, protože tohle je taková ta začátečnická informačka a doufám, že se vám video cipí. A myslíš, že mě zabiješ? Tady to je taková ta začátečnická informačka, takže doufám, že se vám video líbilo a nezapomeňte to ohodnotit videem, likem či subscribem. Subscribe je odběr, jo, když tak. A já se s váma loučím, mějte se hezky a užijte si den a čau.